první video s mikrofonem a bude tohle video, jak jsem si koupil skin od Ginovi. Tohle bude video s tím skinem od Gina a budeme ho pušovat na rank 26. Můžeme rovnou začít teda. Nechci jak okecát, prostě rovnou hrát a hrát ten rank 26 co nejdřív to bude možno. Začínám 3 hry, na to jsme to dali. Zatím to nevypadá, že to dáme, protože Edgar Kid a Angela není vůbec dobrá. Teda jakože pro nás tady moc dobrá trojice, protože můžu být hodně silný. To jsem zjistil právě. Začíná nemám úplně skill. Jako nejsem špatný začíná, ale nemám skill za něho určitě nemám. Nejsem za něho, jakože by byl nějaký dobrý. To určitě ne. A já jsem na rank 25, teď budu na rank 26, to dám zkusit dát. Takže doufám, že se vydaří. Ne, tak to se úplně nevydaří, no. Si ještě spadnem, tak to je fakt jako v prčici, protože tady po několikáté natáčím a nechci zase spadnout. Tak to je právě špatně. Právě. To jsem nedal úplně otřesný fakt, jakože mám nervy to tady chci rozbít, protože tohle je fakt hrozný. Ty botka mám hrozný, já to prostě nepuchnu ten rank 26, prostě to je fakt hrozný, jako pušnout rank 26. Chtěla říct Angela, zkusím ho zabít. Výborně, to jsem dnesky udělal. Už jenom Kid a Edgar a oni skáčou na nějaké. Tak to se mi fakt nelíbí, jako tyhle dva, to je dvojice, fakt na zabití. Zabitý, fakt jako dvojice na zabití. Zkusím potom Kita víc. Ty vole, fakt jako umírám u toho. Je to fakt jako, že hrozný. Já padám totálně do minusu, jakože je mi to fakt jakože hrozný. Fakt hrůza, jako fakt. Jsem jako fakt jako naštvaný. Jako. Jsem měl poslední hru, měl jsem 794 pohárků a teď jsem spadl. A teď chybí 4 hry. Kámo, to nedáme v tomhle videu. Zkusím dát ještě párka do plusu. A to nedáme, protože proti nám hrají legendary. Tak tohle je fakt jakože hrozný. V tomhle videu tak akorát spadneme, ne? Abychom to dali nahoru, ne asi. Kámo, fakt jako hrůza. To bude fakt jakože těžký porazit jako legendary. To je jako pro mě nemožný, který tady se prodají moc, jako. Ale zabil jsem legendary, ale jsem mrtvý. Přešel jsem to. A my jsme vyhráli první round, tak to je hodně dobrý. Dáme ještě. Zkusíme se co nejvíce přiblížit tomu ranku 26. To si určitě nedáme, ale zkusíme se nejvíc přiblížit. Kamo. Jaká škoda, my jsme máme zabít toho legendary Byrona. Nevadí, ale no, výborně, je mrtvej. A co tak dva troubleři, což nemám rád, jako počínám, to je hodně těžké. No. Ale Barley nebude si být tak těžký, ale ten Dynamite, toho se bojím. Barley není tak jakože obtížný, ale může být skvělé za Barleyho, to se může jako všechno stát. Jako. Přesně takhle je to dopadá, když máte prakticky dobře Dynamite. Tak, je to lehcípně. Tak nevadí. Tam mám fakt jako málo životů, to bych ho mohl nějak dorazit, jako chtěl bych. Potřebuji ulty, ano, to mám. Tu mám. Teď jednou přitáhnu, spíš to Dynamite, abych chtěl přitáhnout. Tak, pojď sem, mám tě, jak si jdeš, yes, je mrtvej. Ale já jsem taky mrtvej, já to, ale kámo, ne, ještě neprohrajeme, prosím, že ještě neprohrajeme, já bych se to fakt rozbil, já bych končil tohle video, fakt jako, že bych ukončil tohle video.
Yes, to Barley, jo, musím přitáhnout, že mě fakt štve. Yes, ten je dead. Tak. Už nás bývá jenom tady tenhle kokos legendary, takže to nebude nic lehkýho, ale doufám, že to teda dáme, no. Já se nabiju ulty asi. To nevypadá dobře, si nevím, jak může na prčicích. To jsme. A přidáme se k sobě. Jed. A vyhráli jsme tenhle tuhle hru. Tak, a dáme ještě poslední hru. Máme poslední hru, zkusíme to ještě se přiblížit a bude určitě druhý díl. Zkusíme co nejrychleji zahrát tuhle hru. Co nejrychleji a nějak to dát. A příštím videu to můžeme pušnout tak na 26 už. To je těžký. Nevím, kdo je ten druhý, jestli je to Otis. Asi, jo, mám pravdu, je to Otis. Edgar, Otis a Piper, to bude hodně. Taky není úplně lehký, jako. Tady tady skáče, místo toho by vyhrál, že bych poprosil bych, aby hrál. A neskákal tady, jako, by já nepokazil tady hru. Takový já, že přesně úplně nesnáším, takže tady prostě si jenom zkouším něco a se mají zkoušet praktiku, ne tady jako v tomhle. Takové hodně jsem jich potkával. Já, že jsem hodně potkávala. A z té round prohrajeme, jak vidím. Oh no, sakra, nechci spadnout. Fakt jako poslední hra, musíme ji vyhrát. Musíme, nutně. Chci ji vyhrát. Uvidíme, jak to půjde, ale Leon je déta. Nevypadá to moc dobře. Ten je taky déta. Já si přidám Piper, zabiju aspoň. I tak je to počítač, protože máme match over. Nedaří se nám, takže první díle se nám nedařilo. Nedařilo se nám. S prvním dílem s mikrofonem začíná se nám nedařilo, tak zkusíme druhý díl s jiným skinem. S druhým a dát to no nějak. Takže takhle. Mějte se hezky a čau.